Zdravím vás, Hanzal nářadí. Dnes se podíváme na osvědčenou klasiku, kterou mnozí z vás velmi dobře znáte. Rázový utahovák DeWalt DCF 899. I když je to starší model, ve své kategorii stále patří k těm nejvyhledávanějším. Hlavním argumentem je tady kroutící moment, který dosahuje hodnoty 950 Nm při utahování a 1625 Nm při povolování. Stroj má 3 rychlostní stupně, takže si můžete výkon přizpůsobit podle toho, jestli zrovna děláte na osobáku nebo na těžké ocelové konstrukci. Motor je bezuhlíkový, chlazený ventilátorem a opínání je řešeno klasickým půlpalcovým čtyřhranem s pojistným kolíkem pro bezpečné uchycení ořechu. Je to zkrátka robustní nářadí pro mechaniky a tesaře, kteří potřebují jistotu, že povolí i zarezlé spoje. Přijďte ho mrknout k nám na prodejnu, nebo se podívejte na náš e-shop hanzalnářadí.cz.